Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry NHL 14 Multiplayer s Firem. Máme tady náš pátý společný zápas, nebo společný zápas. Zase za týmy Extraligy. Tentokrát bez Davida. Jo, tentokrát bez mýho bratrance Davida. Byl zlý nebo nebyl? Zlý ještě nebyl, ani Pardubice ještě nebyly. Okay. Dobré, máme to v pohodě, tak jdem na to. Koho máme v brance, Ružička. Jo, to jde. Sedlá všechno, ty dva body. Kousal. Koukala, jo, tak to je dobrý, to koukal ještě není. Já jsem četl koukal, člověče. Já taky. Koukal ještě není tady v KHL-ku. Protože KHL tady není. Tady není KHL. Fire, není, představ si. Ale já jsem chtěl hrát za Slev, člověče. Tady, tím pádem tu ale nemůže být ani Červenka. No to teda. Ano, to myslím je. On je už v NHL-ku. On už je v Calgary, jakože. Nebo teda ještě pořád je v Calgary takhle. Přesně tak. Tak pojď ty. Tak jo, hrajeme v Praze prej, tak jo. V Praze a máme tady tvůj ten. To přestříkali tou tu arénu. PSG Zlín. Je trošku nezvyk, čeče, proti tomu NHL. Já jen na prověření. Ale. Víš? Ale kamaráde. Kušení. To růža. No tak ale jedu tam, ty vole, holík. Bylo trapný. Tyjo, jak se odcykl, tyjo. Ale Leška. Díje se na Lešku, jo. Hop. A přihraje úplně někam jinam, ty vole. Ale je to tam. A sakra, fajn teďka dneska trénoval, jo, tak kdybyste nevěděli. Jasně, já jsem hrál dva zápasy, ty jo, a už jsem trénoval. Podíváme ten tvůj gol. Pedrich Killer. To. Trochu série odrazu jako svíně, ale nevadí. Ale jak, bylo tam trošičku štěstí, jo, řekněme si. Trošičku, jo. Trošičku jako. Trochu toho tam bylo, že 3 roky ho nebudu mít. Tak uvidíme, jo, fajn. Zase bude nějaký gol, jak tam ze Sparta nebo... Komu to bylo? To byla Sparta, Karli... ne. Tyjo, cože, jo, tady je Gudas, takže on není v Tampě, on je... Oh shit. Dobře. Mám pocit, že tohle byl Gudas, no, nebo to aspoň se tak jmenuje. No. A to má být v Tampě přece. Nemá. Uf. To chtěl zkusit jenom tak jako defaultně. No a to mě vždycky nejvíc našel, když tak někdo dá gola, defaultně, víš co. Kam jdeš? Jo. Jsem hrál proti Švédům, člověče, já jsem už duchl do Švéda a Švéd nic. Švéd stál dál, člověče. Ne. Mě teďka ty dohrávky, mě ty rozhrávky teďka strašně jako špatně se míří s těma, nevím proč. Už teďka hrávají za toho Lelka furt teďka v tom Islanders. To je tím, že soluješ. Furt. Co? To je tím, že soluješ. Nesoluju. Za Lelka. Je to úplně jasný, že nestřídáš a soluješ. Mám tam víc asistencí a gólu, ty. Dobrý. Já jsem nedokázal už na to. Pro slabší. Zlomil jsem ti nohu aspoň? Ne. Aha. Aha, Leška. Aha, Leška. Bum, bum, bum. Uf, ještě jsem to proměnil. Prostě Leška mi nepuk, ty. Taková tutovka. By ho vytradoval normálně, kdybych mohl. Ale. Proč tam zase po tobě jdou oba ti? Proč jde nemůžu ten normální, jako když jsem hrál za Finny, tak všichni tři útočníci vždycky byli vedle sebe, tyhle. V každém útoku. To bylo trošku blbý, no. Hej, co je, tako. Nedovolní brání. Tady ti to vracím. Je vole. Ups. To bylo trapný. Stejně furt sekáš do toho puku. To jsem nechtěl. Jedu mezi 4, tyjo. Sedláčka jsme prověřili. U jeho lapačka ho ještě teď brní. Gol. Aha, on neumí tak dobře zápěstí, jak můj Lelek. Au. Který odplatá, ne? Pomstil jsi? Jo.
Tak to bylo zajímavý. Ty jsi odvážný. Hodně odvážný, čo? Sakra kočí. Au. Je hele Čánek. Čánek, hráč, který je i ve výběru. Mezinárodní. No ty brio, ten to tam jako dobře roku. Dobrý. Takové, no, moc dobrý ne, ale... Dobré, 1-1, je to v pohodě, kolik máme střel? 7-5, dobré, na střeli vyhráváme, je to v pohodě. Je to špatný, je to špatný. Jím zapnul motor. My motorem. A nehraj za... To je čistý, ne. Kdo mají motor teďka v té první lize? Ale. Kdo je teďka motor v té první lize? Já to mám vědět, jo. No tak teďka, kdo tu licenci teďka prodal? Jak to mám vědět? Jumara, tak počkej, Hradec Králové, od koho to koupil? Od Budějovic, myslím. No tak motor jsou český Budějovic teďka pro ně. A jo. Myslím. Pokud ty to schytáš. Kluku, ty to špatně. Já fo, ale to je kvůli tomu, že Fire mi to špatně tady řekl. Aha. Já se to vymluvím. Ježi, tak mu přijedejte tomu při Barankouli. Jak jsi ještě po mě šel, tyjo. Ne. Co děláš? Nechci. Jež nechci. This is getting hard to watch. A je to tam. Pitky fakt nejsou moje. Ale třepáme srdce. Moje šálka. Mě tam mají ty Pardubice ještě furt ty dresy s těma pohárama. Co víš? Jistr lidi, ne? To není jak kometa, tyjo. Tady dostaneš hejt, na mém YouTube je hodně nějakou. Ty vole, projde přes tři. Pochu sedláček si tam dal, tu je beton. To je suše, jakože, ho? Co zkoušíš? Jakože, jako fakt? No a teď to tady jako skoro minul. My jsme tam nechali čoč. Go. Jeď. Tak úplně takhle ne, ale... Cože, ty smějně. Mezinárodní pravidla, kámo. Penál by tohle prošlo. Co prošlo, z toho byla i dobrá akce. Chod těžký nahrávky. Baš. On to asi nebude Gudas, čoči, to bude nějak Galvas, nebo jestli takový, jo. Jo, Galvas, no, ten tam je. Kočí, ale... Jak takhle může kočí přijít opuk? To je normálně, čoč. Čo, jak po mně tam ta hokejka tak vystřela. Nic neviděl. Alešku už jsem tam viděl, člověče. Aha. Ten tady jde normálně zády k brance. Aha.
Ne, tyhle kličky nejsou dobrý. Musím to hrát jednodušeji. Ajajka. Vedle. Mám jistě trfím do brány. Na rozdíl ode mě. Ale prosím tě, kdo tady vyhrál? Ty hoši, běžte na tu střídačku rovnou. Já jsem si říkal, člověk, že to je nějaký divný. Bylo, já jsem no. Taky říkal, cože on může jít. Nějaký mohl napadnout. Myslím, jak jsem tu sám, člověče, jako... Ne, že bych jako se snažil, ale mačkám to docela dost. Co mačkáš? Sprint. A jo, to mačkáš, to máš držet. To nevadí. No, myslím, že to máš držet. No nic, zatím je to špatný z mé strany. No, tak z mé strany taky není žádný excelent. Jako obvykle. Fire, jako je to pomalý prostě, vůči to má nálku, jako. Jako co si budeme povídat, není to, je to ta extra liga. Hraje se to úplně jak. No tak to byly 2 minuty jako svině, ale nevadí. No pro mě by to bylo do konce utkání. Je navíc. Gol. No Leška v obraně, díle se na to. Ty brá, jsem projel. Chápu. A minu branku. Asíka. To bylo zastřelu. Tak to úplně být nemělo, no. Asi to bylo poznat, že? Kou to má sedláček maličku, tak chvíle střelí. No, tak jo. Já jsem musel prověřit. Jako jestli dává pozor, jo? No, no. Au. Jsi mi nahrával. Takže by ti to stejně bylo k ničemu. Já asi nemyslím. Rozhodčí, pane rozhodčí, prosím, děkuji. A jen 2 minuty, nechápu, jak ty jsem, jak ty jsi mě nájist. Prostě v extra se, se to nepíská, tyjo. A jo. Dobrý, no. Tak jo, vůbec neprošel, Steve. Ty ještě do tebe žduchnutý nic. Pořád máš puk, tyjo. Proč ne, že jo? Dobrá přesilovka. No hurá. Tyjo, jsi se v poslední chvíli. Jo, tak musí jít. Uh-oh. Celáčku, ty blbče, proč to nepodržel? Naši, vystřídáme to. Jaká to byla formace, doufám, že aspoň první. Druhá. Moši, vy jste se fakt nepředvedli, jako na té přesilovce. Ruku na srdce. Uh-oh. Dobrá přesilovka, ne? To teda, kolik zkrát střílel. Ochu. Mnoho. Ani jedno. Jak to říct, no? Jak to tam vychytal? Protože to sedláček, ne? Ten je soblíga vždycky. Au. A já se zvednu. To vždycky nechci člověk, když se nemůže přes toho ležícího nedostat puku. Mhm. Jo, dobrý. Dobrá přidávka. Jeď, Leška. Leš, kdybys tam dal nějakého takého gola, teďka už mu dal jího, tak budu naštvaný.
Nejezdí tam prosím tě brankář, fakt tam nejezdí. Paul? Prosím tě. Paul? Ano, tak já nevím, co si myslel ten hráč teda. To nechápu, tady tyhle ty bodičky z boku, jak může se jim. To si děláš prdel, ne? Hej. Co ten brankář tam jako dělal asi? Hochu. Nevím, co ti mám to říct. Ne, tak ale koukej na to taková pomalá střela, on to přes ten beton místo. Uuu, tak jako, já vám to odrazím kluci dopředu, ať si můžu těžký hrát. No, no. Ty vogo, minutu před koncem, si děláš srandu. Kde je golman? Proč to udělal? Golman, jo? Teď dostanu druhýho ještě, jo. Můj mistrný. Tohle bylo štěstí, dá to znám. Wow. Proč ten můj šel střídat, ty vole? Půl minuty před koncem zápasu jde střídat, tak úplně blbec. Ty jo. Ne, do prkna. Velku, chybička. Tak pojď, vole. Ne, ale dáš si ti šanci, jako. Dál, vole. A jsem to pravdě řečeno nechtěl dávat, no ale. Jako nesem vystřelil. A jedno. To už je jedno, fire. A na boji jsem byl lepší, to je jednoznačně. Jeeeeee, úplnou haluzi. Ty vole. Dobře, budu k tobě milosrdný, můžeme dát ještě jeden. Dobře, takže diváci, můžete se těšit na další zápas. Pokud se vám tenhle líbil, nezapomeňte dát like pod naše videa, dát nám odběr a napsat komentář, jak se vám to líbilo a my se nás budeme těšit u nějakého dalšího zápasu. Takže se mějte, čau. Ahoj.